Čusák lidi! Vítejte u mýho druhýho videa. A tohle bude menší informačka, to video bude maximálně 2 minuty, takže je to fakt krátký video a prostě to bude menší informačka o tom, co bude v příštím videu a něco o minulém videu. To minulé video bylo včera. Včera se mi to video vůbec nepovedlo, bylo to moje první video. Strašně děkuju lidem, co mi řekli svůj názor. Takže mi tím i pomohli, takže vám děkuju. Nebudu tady vyjmenovávat všechny lidi, což to už jedno. A strašně moc vám děkuju za lajky, za odběry i za dislajky. Takže doufám, že tohle video se vám bude líbit. Budu se snažit, abych prostě byla ne v tom dobrá, ale abych prostě byla úspěšná. A tak. V příštím videu by mohlo být nějaký ten challenge nebo nějaký ten prank call. Takže jestli chcete challenge nebo prank call, tak mi pište třeba do komentu nebo na Facebook mi pište třeba jaký byste chtěli challenge, prostě co bych měla sníst nebo prostě co bych měla udělat. To je na vás. A nebo nějaký ten prank call, třeba mi napište čísla, komu mám zavolat, jestli z jakou srandu si mám s něj udělat, nebo jestli si mám s něj vůbec udělat srandu, anebo tak. Je to na vás. Já o tom teď rozhodovat nebudu. Takže doufám, že to bude co nejdřív, jelikož pak už nebudu mít moc času. Takže bych byla ráda, kdybyste mě podpořili. Ne, to zase ne, ale jako byla bych ráda, kdybych tam od vás měla nějaký ten like, odběr. Byla bych strašně moc ráda, kdybyste mi pomohli, že byste mě sdíleli a tak. A děkuju pár lidem, kteří to už sdíleli, řekli, že mě sdílí, že aby mi pomohli a takhle, takže strašně moc vám děkuju. A no, to by mohlo být asi všechno. Takže doufám, že jste měli bohatého Ježíška a veselé Vánoce.